Já vás zdravím, tady Ferin, a vítejte u dalšího videa. Sopky nebo také vulkány, poruchy na zemském povrchu, které umožňují dostat se žhavému magmatu z nitra naší planety. Jak vznikají, jak fungují, kde se nacházejí a mnohem více se dozvíte v dnešním videu. Mimochodem asi 80% mých fanoušků u mě nemá odběr, což je velká škoda, takže klikněte na to červené tlačítko odebírat, obrovsky mě tím podpoříte a zároveň vám už neunikne žádné další video. Začněme tedy od základu. Pod litosférickými deskami naší Země se nachází tzv. Magma, směs roztavených hornin a plynů. Hlavními složkami je oxid křemičitý, alkalické kovy a železo. Běžné magma však obsahuje i další chemické prvky jako draslík, hliník, horčík nebo sodík. Žhavá hmota je v podzemních magmatických krbech vystavována vysokým tlakům a proto si hledá cestu ven. Pokud její teplota a tlak přesáhnou určitou hranici, z vrchní vrstvy to už prostě neudrží, tak se magma vyhrne na povrch. Jsou dvě možnosti, jak sopečná erupce může probíhat. Pokud se v magmatu nachází jen velmi málo plynů, poklidně se vylije prostřednictvím sopochu do krajiny. Jestliže ale žhavé magma obsahuje naopak velké množství plynů, vulkán divoce vybuchne a láva s popelem postupně spadnou do krajiny. Je to vlastně podobný jev, jako když otevřete natřepanou limonádu. Na začátku je samotný vulkán stejně vysoký jako okolní krajina, ovšem jak láva postupně tvrdne a dochází k dalším erupcím, navrství se v krajině poměrně vysoká hora. Tento jev však často trvá velmi dlouho. Proč jsou ale sopky jen na některých místech? V místě, kde se zemské desky lámou, je povrch nejslabší a magma je tedy jednoduše dokáže prorazit. Proto se většina sopek nachází právě zde. Nejvíce vulkanů nalezneme v takzvaném ohnivém kruhu, který lemuje Tichý oceán. V tomhle pásu se lámou litosférické desky a proto zde můžeme narazit až na 452 vulkánů. To je téměř třetina všech sopek na světě. Přes takovou sopku se na povrch může dostat nepředstavitelné množství materiálu, ze kterého se pak tisíce let formují například pohoří. Chebsko, Jeseníky nebo Středohoří jsou všechno pozůstatky vulkanické činnosti. Aktivní sopkou byl před 25 miliony lety dokonce i Říp. Mnoho vulkanů se také objevuje pod vodou a často se z materiálu, který vyvrhují, stane ostrov a z podvodní sopky je najednou sopka povrchová. Krásným případem mohou být Havajské ostrovy s vulkanem Mauna Kea nebo Karibské ostrovy, kde se nedávno probudila sopka Svatý Vincenc. A pro vznik ostrova vulkanického původu nemusíme daleko do minulosti. Před pár lety vznikl sopečnou činností v Tichém oceánu úplně nový ostrov se jménem Hunga Tonga. A teď ještě pár vulkanických rekordů. Nejvyšší aktivní sopka na Zemi je jihoamerická Ocos de Salado. Její nadmořská výška dosahuje téměř 7 km. Kdybychom však počítali i výšku pod mořem, nejvyšší sopkou a zároveň i vrcholem naší planety se stane havajská Mauna Kea s výškou 10 205 metrů. Nejvíce materiálu, co pamatuje lidstvo, při svém výbuchu vyvrhla indonéská sopka Tambora v roce 1815, a to přes 150 km krychlových hornin. Její výbuch byl tak silný, že dočasně změnil světové klima a leto ten rok prostě nebylo. To zapříčinilo hladomor a další katastrofy, jejichž oběti se odhadují až na 250 tisíc lidí. Síla výbuchu by se také dala přirovnat ke 170 tisícům atomovým bombám. Za to její sousedka Krakatoa vydala roku 1883 nejhlasitější přírodní zvuk. Tento výbuch měl asi 180 decibelů, stejně jako kdybyste stáli vedle vybuchujícího ohňostroje a byl slyšet až 5000 km od místa erupce. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, můžete je ocenit lajkem či sdílením a u dalšího videa zatím ahoj!